Jo. Ale bachaři přijdou taky. Bachaři z Bažin. Bachaři z Absolonu, z laserem. Z motorovku. S suncema, útočný těžký sumec. Mlátí rybou. Přesně. To tak plácne přes ten ksicht. To je facka jak prase. To je ta největší facka. Proč jsi tak do dnešní? Ochu, ty vůbec nevíš. Ochu, já dívat nezávidím, ty vole. Ochu, dostat, podrž se sumcem. To bude kantáre. To bude ochu, je přes čuňa. Teď si představ ta huba do toho, jak ti to rozmlátí tu hlavu. To je prostě strašný a teď už si úplně to. No, vem si taky řetěz, že jak to bolí. A ten sumec. Víš, jak to bolí. To je namočený ještě, oni ho namočí, než ti dají přes držku, chápeš? Já ti vousí brzdy. Vousí ti omlátí. Oh, bože. Mě to úplně mělo úplně oči. Stojí ti to za to? Stojí ti to za to, tak zhebnou do mě. Tě nechápu, že? Tě nechápu, ty zhebneš. Ty zhebneš, chápeš to? Ty jsi úplně prdeli. Sumec! Hajzle!